O co jde na mém kanále? Jde hlavně o pobavení fanoušků různýma hrama. Jestli máte nějaký nápad, jak bych mohl svoje videa zlepšit, napište do komentářů pod toto video. Já jsem Hranolka 800 a chci vám udělat zábavu na YouTube. Takže napište si, co chcete, abych dělal za vidfory. A tak, a tady vidíte moji novou profilovku na YouTube. Nevím, jestli už ji takhle vidíte, ale dal jsem si ji tam místo té Hranolky. Takže jestli chcete vědět i, jestli chcete do popisku, já vám dám do popisku asi aplikaci, v které jsem tento obrázek udělal, jo? Ahoj!